Společnosti Xiaomi dlouhodobě vytýkána omezená podpora českého LTE. Já v ruce držím telefon Xiaomi Redmi Note 3, který ve své standardní verzi podporuje LTE pouze na frekvencích 1800, 2100 a 2600 MHz. Toto je ale speciální verze, která by měla podporovat LTE na frekvencích 800 a 900 MHz. Když se podívám do programu Net Monster, tak vidím, že jsem připojen k českému LTE od Vodafonu. Stejně tak ikonka v pravé horní části mi ukazuje signalizaci 4G, tedy připojení na LTE. Když se podívám na číslo BTS a zadám ji do internetových stránek GSM Web, tak se můžu sám přesvědčit, na jaké frekvenci tento vysílač vysílá. Jedná se tedy o pásmo 800 MHz a jen to tedy potvrzuje, že tato speciální verze podporuje LTE na frekvenci 800 MHz, což je extrémně důležité. Co to ale nyní znamená, to bohužel ukáže až čas. Více informací na www.svietandroida.cz.